Dobrý den. Jako kupující rodinného domu prostřednictvím pana Lukáše Ference jsem byl nesmírně spokojený s jeho profesionálním a lidským přístupem. Od samého počátku oceňuji otevřenou a přátelskou komunikaci, která mi pomohla snadno se zorientovat v celém procesu koupě. Pan Ferenc trpělivě zodpověděl všechny mé dotazy a poskytoval mi přesné a přehledné informace o nemovitosti i o souvisejícím právním servisu. Zaujalo mě také jeho důsledná příprava. Vždy měl pohotově připravené veškeré potřebné dokumenty a dokázal předvídat případné komplikace. Celý proces probíhal plynule a bez zbytečných prodlev. Navíc mě potěšil jeho moderní přístup. Umožnil elektronický podpis smluv, díky kterému nebylo nutné opakovaně chodit na osobní schůzky. Při předání nemovitosti pořídil kompletní a detailní sádu fotografií, kterou bezpečně uložil na cloud, což mi poskytuje určitou míru jistoty a snadnou možnost dohledat stav nemovitosti. Součástí jeho služeb byl i velmi podrobný předávací protokol, díky němuž mám jasný přehled o všem, co souviselo s převzetím domu. Nejvíce však oceňuji jeho osobní angažovanost a pochopení pro mé potřeby. Díky jeho zkušenostem, pečlivosti a ochotě byl celý proces nákupu bez stresu a já jsem měl pocit, že chránil mé zájmy. Pokud hledáte makléře, který kombinuje profesionální, moderní a transparentní služby s lidským přístupem, mohu pana Ference jenom upřímně doporučit. Děkuji.